Ahoj, vítám vás u dalšího testu. Dneska se podíváme na takovou krabičku, která je na naší hudební a hlavně kytarové scéně čím dál populárnější. Je to Sonic Stomp od firmy BBE. Jedná se v podstatě o takovou pedálovou variantu rekové verze Sonic Maximizeru od firmy BBE, která když vlastně s tou technologií, která se tak celá jmenuje Sonic Maximizer, přišla na trh, tak vlastně způsobila velkou revoluci ve způsobu zvučení, ve způsobu tvorby nahrávek. Jedná se v podstatě o takovou zjednodušeně řečeno kombinaci enhanceru, exciteru a equalizeru, která vlastně zpracovává ten signál vašeho nástroje, přičemž ale samozřejmě toto je skutečně hodně zjednodušená definice. Technicky odborněji řečeno se jedná vlastně o fázový posun jednotlivých frekvenčních pásem, k čím se vlastně eliminuje přirozený fázový zkreslení reproduktoru, který je příznačný pro každý reproduktor, jak ve vašem kytarovém aparátu, tak v PA systémech. A v podstatě jde o to, že díky tady tomuto zkreslení fázovému toho reproduktoru, tak vy vlastně neslyšíte ten signál tak čistě, tak jiskrně a bohatě a šťavnatě, jak byste mohli. Tady tahleto záležitost, tady tyto ztráty v podstatě vyrovnává a přirozeným způsobem vrací do toho vašeho signálu živost a šťávu. Dá se říct, že to zní asi tak, jako kdybyste ze svého kytarového aparátu stáhli nějakou deku. Zní to daleko jasněji, čistěji a čitelněji. K dispozici máme dva potenciometry. Ten ovladač Low Contour nám umožňuje nastavení poměru fázově upravených nižších frekvencí a ovladač Process nám umožňuje nastavení poměru fázově upravených vyšších frekvencí v tom výsledném zvuku. Nutno říct, že ty ovladače jsou velmi citlivý. Není v podstatě potřeba k tomu kýženému efektu nějakým způsobem nastavovat je extrémně doprava nebo extrémně doleva. Velmi dobře fungují tady v těch středových hodnotách. Následně si to samozřejmě ukážeme. Jinak, co se týče té technologie Sonic Maximizer, tak můžete ji používat takto v podstatě zapojenou před aparátem, za všema efektovýma krabičkama, těsně vlastně před vstupem do aparátu, nebo taky v efektové smyčce. Je možný využívat to třeba i pro vylepšení zvuku baskytary, nebo kláves, nebo různých elektroakustických nástrojů. Jinak samozřejmě celkově ta technologie Sonic Maximizer se dá použít i na každou stopu zvlášť, i v podstatě při úpravě celé nahrávky, ale to už se bavíme spíš o té zvukařské aplikaci. Takže teď si teda pojďme vyzkoušet Sonic Stomp, určený primárně pro to pódiový využití. Takže podíváme se na několik nastavení a aplikací. Začínáme na čistém kanálu. Nejdřív klasické zapojení, kytara, Sonic Stomp, aparát. Nejsme tedy ve smyčce, do smyčky to zapojíme následně.
Tak, teď zkusíme Sonic Stomp v kombinaci s čistým kanálem zapojený ve smyčce. Nutno říct, že tady skutečně vždy záleží na tom, jaký je to aparát, jak má koncipovanou tu smyčku. Konkrétně tady u toho našeho Marshalla, který ho máme k dispozici, tak ten rozdíl je potřeba ještě posílit toto, že posuneme na větší hodnoty oba dva ty potenciometry. Ku příkladu u aparátu Ignite Renegade, na kterým jsme měli i tu možnost testovat tady tento pedál, ten rozdíl byl třeba větší, takže vždycky je to velmi individuální. Tak teď si vyzkoušíme BB i Sonic Stomp ve spojení se zkresleným kanálem, nejdřív opět před zesilovačem a následně ve smyčce. Thank you.